Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes tu pro vás mám opět další teoretické video, dnes konkrétně týkající se opět Arthase. Sice chápu, že jsem již udělal docela dost videí na Lich Kinga, nicméně i když si myslíme, že o něm víme vše, jelikož je to asi nejvíce ikonická postava pro celý Warcraft, tak stále je tu kolem něj spousta otazníků. Konkrétně se tedy dnes budeme zabývat otázkou, kam zmizelo Arthasovo tělo. Abych trochu přiblížil situaci a dal dohromady některá fakta, musíme se vrátit na vršek Icecrown Citadely, na ledový trůn, do našeho souboje s Lich Kingem. Zde nás Arthas zabije a řekne, že nás zde shromáždil účelně, aby si nás poté oživil jako své největší šampiony. Jenže najednou si Tyrion zmrazen v ledu vzpomene, že má svou lidskou raciálku, z ledu se dostane a protože jakožto světelný Pokémon je super efektivní proti nemrtvým Pokémonům, roztříští Arthasův mrazivý smutek a zasáhne i samotného krále ličů. Ten se jen složí k zemi, promluví k duši svého otce a umře. Duše Terena se dále řekne, že tu vždy musí být nějaký Lich King, Tyrion nasadí helmu na zdejšího spáleného a mučeného Bolvara, ten zamrzne do ledu a konec. Hrozba Lich Kinga se tak zdá být zažehnána. Jenže nikdo už zde nic neříká o tom, co se stalo s Arthasovým tělem. Jediné, co víme, je to, že když jsem zavítala chvilku po našem vítězství Sylvanas, aby zjistila, že už nemá smysl žít, tak zde žádné Arthasovo tělo nebylo, jen po něm zůstalo jeho brnění, které Sylvanas začala z naštvání schazovat z ledové koruny a potom sama skočila dolů. Spolu s brněním tam zůstaly i fragmenty rozbitého mrazivého smutku, ale s těmi už víme, co se stalo, tedy že si Frozen Knighti z nich z Vlíčnu udělali dva meče. Kam ale tedy najednou jeho tělo zmizelo? A proč si sebou nevzal i to brnění? Nejvíc pravděpodobný je Tyrion, který samozřejmě viděl jeho brnění jako největší zlo a tak ho tam nechal, aby ho nikdo jiný nedostal. Jenže představa, že si starý dědek vleče dolů z ledové koruny nahaté tělo nemrtvého prince je přinejmenším trošičku podivná. Ale nějak se pryč prostě dostat musel. Další možností jsou Valkýry, které ho mohli ještě před příchodem Sylvanas někam uklidit. A potom tu je samozřejmě ještě nový Lich King Bolvar, který si chtěl vyzkoušet, jaké to je ovládat své nové přisluhovače a tomu zbytku, co mu v Icecrown Citadele zbyl, nařídil, aby ho někam uklidili do nějaké ledničky, nebo do mrazáku, nebo někam prostě. Máme tedy tři různé scénáře, kdo by ho mohl odnést pryč a nyní si můžeme rozebrat, co se mohlo dít s jeho tělem dále. Nejdříve tedy Tyrionův scénář. Ten jakožto paladin jistě chápal riziko toho, kdyby zde nechal tělo Arthase. Stále to byl bývalý Lich King, který vedl i hromadu kultistů, kteří by si pro něj jistě přišli a začali ho někde uctívat, nebo ho dokonce i oživili. Je sice otázkou, jak moc by byla oživlá mrtvola Arthase bez síly Lich Kinga silná, nicméně pořád to byl symbol. Symbol zla, nemrtvých a veškerého utrpení, kterým byli poznamenáni snad všichni na Azerotu. Tento symbol tedy musel být zničen, nebo velmi dobře schován. Nejvíce pravděpodobné tedy je, že Tyrion tělo Arthase nechal spopelnit a potom ho prostě někde vysypal po kouskách do moře tak, aby už ho opravdu nikdo nikdy neoživil. Ale pořád to byl bývalý Lordaeronský princ, tedy rozhodně si měl zasloužit aspoň nějaký důstojný pohřeb i přes všechny jeho skutky. A možná i jeho hrob máme. Ve Stormwindu se totiž nachází velký neoznačený hrob s logem Lordaeronu. Neoznačený by mohl být právě z toho důvodu, aby právě kultisty nelákalo tady okounět a další věc je ta, že i pro lidi ze Stormwindu a hlavně pro Varyana byl Arthas zrádcem a to i přesto, že to byl Varyanův velký kamarád z dětství. Jenže upřímně mít velký hrob jako pro krále označený akorát logem království, ze kterého tento princ pocházel, je skryté asi jako čekladovo letali v Hearthstoneu. Jsou prostě vidět, ale stejně je úplně ignoruje a mysne. Tím, že ho ale opravdu nikdo neměl rád, bych spíše řekl, že to jeho hrob úplně nebude a spíše slouží všem lordaeronským obětem Arthasova řádění, včetně tedy krále Terenase, ale třeba i Bolvara, který sice ještě v úvozovkách žije, ale sám řekl Tyrionovi, aby všem rozhlásil, že je Lich King mrtvý a Bolvar Fordrakon umřel s ním. V podstatě to, že Bolvar Lich King viděla jen velmi úzká skupina lidí, včetně takového Varyana nebo Jaina. Nikdo však neměl to srdce to říct například ještě tehdy malému Anduinovi, který ho měl velmi rád, protože mu pár let ve Varyanově nepřítomnosti dělal Lorda Regenta. Zároveň to Anduin, myslím, doteď neví, nebo aspoň o tom nejsou žádné zmínky. No, předpokládejme tedy, že to není Arthasův hrob a jedeme dále. Tyrion ho ale také nemusel přímo rozprášit, mohl ho jen rozsekat na kousky a ukrýt po různých částech světa. Sice trochu morbidní, ale jak jinak zabránit tomu, aby jeho tělo nezískal někdo jiný?
Nicméně je tu ještě jedna možnost, a to schovat ho na nějaké svaté místo tak, aby žádná skažená síla na něj nemohla dosáhnout, a upřímně mě jedno místo nebo dvě taková místa napadají. Jednou možností je Light's Hope Chapel, kde by ho zkrátka paladini měli pod palcem a dostatečnou ochranou, o čemž se přesvědčili Dead Knighti, když šli paradoxně oživit právě Tyriona do svých nemrtvých řad. Potom tu je ještě Uterův hrob, jehož podoba byla dokonce v poslední době updatenuta. Že by se opravdu něco chystalo? Nicméně pokud Tyrion opravdu Arthasovo tělo vzal, musel ho někam hodně dobře skrýt a třeba se i časem dozvíme kam. Nyní se zaměříme na druhou možnost, a to zdejší přítomné Valkýry, které byly vázány Lich Kingem do jeho smrti a je dost možné, že ho mohli někam schovat a jeho duši zahrabat někam do Shadowlands. I když vzhledem k tomu, že se potom uvázali Sylvanas, která v době příchodu na Ledovou korunu absolutně netušila, o co jde, tak je velmi nepravděpodobné, že by něco udělali sami. Leda, že by to tělo opravdu někam skryli a poté řekli o jeho lokaci právě Sylvanas, která si ho teď schovává jako takovou svou tajnou zbraň. Nicméně to je opět myslím velmi nepravděpodobné, jelikož Sylvanas byla opravdu naštvaná, že Artha se nemohla zabít sama za to všechno, co jí provedl. Spíše by tedy udělala to, že hned jak by se dozvěděla o jeho lokaci, tak by si ho oživila a mučila ho tak, jak on kdysi mučil jí tím, že zničil jí domov, zabil jí, oživil jí a nutil jí pro něj sloužit. A nebo to tak opravdu bude a stejně jako pro Kolteru si pro Artarce někam do jejich tajných zašitých kobek v nyní zničeném Undercity půjdeme. Pořád je tu ale i možnost, že už zapomněla na své city a opravdu si tělo Arthase může schovávat jako svůj velký trumf proti Alianci a především Jaine, která už je i tak dost unešená svým oživlým bratrem Derekem a návrat její bývalé lásky by jí podle mě sebral ještě víc, zvlášť pokud by se choval víc normálně. Víc horkým kandidátem na vlastnictví Arthasova těla je však nový Lich King, a to Bolvar. Ten má dostatek důvodu k tomu, aby se ho schoval někam do mrzáku na horší časy. Už jen proto, že je to pro něj duše navíc a i možná zbraň proti konkurenci ve smrti. Víme, jakou silou oplýval Arthas napuštěn silou Lich Kinga a vzhledem k tomu, že Bolvar nevypadá tak tolik bojeschopný, gorila plná svalů, jakou je Arthas, by se mu jistě hodila. Nicméně tohle již nový Lich King začal budovat na Legionu, a to v podobě 4 jezdců, které měl původně vést Tyrion, ale nakonec se ho Dead Knightům nepodařilo z rukou paladinu ukořistit. Kdyby měl tedy Bolvar v rukávu schovaného Arthase, už by ho myslím dávno použil, ale je otázkou, co by na to řekli další Dead Knighti. Ti se totiž horko těžko dostávali z jeho vlivu a především nynější vůdce 4 jezdců Darion Mograine by úplně asi nesouhlasil. Nicméně možné je stále všechno a když koukám na to, jak se nám najednou zkomplikovala situace kolem smrti, je dost možné, že Arthas v tom všem také může mít nějakou roli. Nyní už je ale čas na další, spíše už méně seriózní úvahy. Arthasovo tělo totiž také jen vlivem ledových větrů mohlo zkrátka spadnout z ledového trůnu do Saronitových hlubin, kde ho mohli najít zbytky nemrtvých Nerubiánů. Ti neustále kopali pod Northrendem hromadu tunelů a po smrti jejich krále Anubaraka vlastně moc nevíme, co s nimi je. Mohli by ho tedy oživit a poté ve velkém zbrojit, aby se najednou z hlubin všichni naráz vynořili. Nicméně je u nich spíše pravděpodobnější, že podlehli vlivu Yoxarona, a to i přesto, že jsou nemrtví, ke kterému už se jednou omylem prokopali. Napadá mě ještě, že jednoho krásného dne přiletěl k ledovému trůnu goblinní zeppelin, sebral Arthasovo tělo a snažili se ho v Underminu rozprávat na orgány. Tím, že však v pravou chvíli přiletěl Deathwing a Kezan jednou sopečnou erupcí zničil, je možné, že je Arthas pohřben kdesi hluboko v goblinních dluhopisech. OK, čas pro úvahy skončil. Je čas si tuto teorii trochu shrnout a také k tomu řeknu nějaký ten svůj osobní názor. Nejpravděpodobnější tedy je, že Arthasovo tělo odnesl Tyrion z ledové koruny a nechalo spopelnit, aby se zlo a jeho odkaz dále nešířil. Nicméně máme tu i právě ten neoznačený hrob ve Stormwindu, anebo updatovaný Atherův hrob, kam mohl být případně zahrabán, aby se k tomuto symbolu čerého zla nedostalo další zlo. Sylvanas, kdyby mohla, tak by si z něj už dávno udělala svého, doufám, že ne sexuálního otroka, nebo by ho použila proti Alianci, a Bolvar by ho podle mě už dávno vytáhla, kdyby měl tu možnost. Zkrátka si myslím, že to skončilo tím nejobyčejnějším koncem a tím pádem by měl být příběh Arthase konečně ukončen. Zároveň si ale v hloubi duše myslím, že Arthase zakopal sám Blizzard do nějakého hodně mělkého hrobu a na náhrobku má napsáno: pokud hodně klesne počet subů ve WoWku, vykopat. Což je vzhledem k vrácení Illidana v Legionu také docela pravděpodobné, upřímně. Nicméně faktem stále zůstává, že je místo Arthasova hrobu neznámé a dostatečně neobjasněné. OK, to by bylo pro dnešní video vše, já vám děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, dejte na něj like a odběr na můj YouTube kanál, kde se zaměřuji hlavně na Warcraft a jeho příběh.
Zároveň do komentářů napište, co si o této teorii myslíte, případně kde si myslíte, že Arthasovo tělo je. Zároveň pokud by vás napadla nějaká další neobjasněná otázka ohledně Arthase, klidně mi ji napište taky, buď vám odpovím přímo v komentářích, nebo na to mohu zpracovat video. Také si přidejte do naší komunitní facebookové skupiny Honzajeva Murloc Army, kde zkrátka probíhají různé diskuze o různých věcech, ankety a obecně si tam můžete i komunity zeptat na cokoliv chcete. Nyní už se ale s vámi loučím a nezapomeňte, hraju WoWko od Vanilly.